Ahoj, zdravím vás u mého dalšího videoblogu. Dnešní blog bude o tom, co všecko jsem musela podstoupit, abych mohla žít prostě normální život jako holka, abych si našla partnerku, aby mě ostatní brali jako holku, abych neměla problém celkově ve společnosti, v zaměstnání a tak podobně. A zároveň vám v kontextu toho ukážu, jak jsem vypadala jako kluk. Někteří si myslí, že jsem možná byla jemný kluk nebo tak něco. Já jsem v žádném případě nebyla jemný kluk a osobně si myslím, že jestli jste viděli určitě přeměnu Torres Georgios, tak možná jsem ještě měla fakt hrubší rysy než ona. Takže to bude jedna část blogu, ale než se k ní dostanu, tak bych hrozně ráda se zmínila o článku, který nám ode mě napsal. Počkejte, já jsem si to tady napsala. Autor Ladislav Hrejzek na portálu Express.cz. Ono to vyšlo teda sice už před měsícem, ale jak všichni víte, tak já jsem se ještě uzdravovala z operace, vůbec jsem to nezaregistrovala, až teď mi to řekli moji kamarádi o tom článku a autor ten článek pojmenoval Nejbizarnější youtuber dneška. Český mladík popisuje, jak se dá změnit pohlaví. Upřímně, ten text, jakoby já proti tomu nic nemám, napsal to poměrně hezky, ale už jenom z toho titulku a z toho, jak se tam o mě vyjadřuje, tak mě ten autor neskutečně nasral. A nejvíc mě jakoby naštvala ta jeho demence, že on píše o něčem, jakoby o změně pohlaví, nebo to je jedno, řekněme o tom YouTube mém kanále, ale přitom o tom tématu ví totální hovno, jo. Takže já se tomu vůbec nedivím, protože tento autor si podle ministerstva zahraničí v jednom článku vymyslel zdravotní sestru, která informovala o zraněné Češce v zahraničí. Takže jakoby ten autor možná jako občas potřebuje něco napsat senzaci a tak prostě to nějak uchopí, ale toto mně přijde úplně pitomý, protože za prvé, mladík. Já v první řadě nejsem kluk, už jsem holka, budu to mít i v dokladech v podstatě a přemýšlela jsem v první chvilce, že bych normálně jakoby server Express.cz zažalovala, protože to beru jako urážku. Já se taky o něm nezmiňuji jako třeba o dementovi nebo o něčem takovém, taky říkám autora, takže to je jedna věc. A protože je to v podstatě lidská bytost, já ho taky jakoby nepopisuju jako že je něco jiného, ale co je ještě horší, on tam furt popisuje mladík, který se nechal předělat na ženu. A já když se nad tím zamyslím, tak mě to implikuje takový ten pocit, že jsem prostě byla kluk, který nevěděl, co dělat, a tak jsem se nechala prostě předělat na holku. Ne, tak to není. Transsexuální holka, kdyby to třeba nazval holka, která se narodila jako kluk. Já bych asi proti tomu nic neměla, protože to je pravda, já jsem se jako kluk narodila, je to tak. A abych byla sama sebou, tak jsem musela podstoupit prostě nějaké operace, ale byla jsem v podstatě odmalá holka, já jsem se cítila jako holka a narodila jsem se jenom do pitomého těla a bohužel autor jakoby tady toto vůbec nerozlišuje. A to na mě působí strašně hloupě, když už o tom jako píše, tak by se aspoň o tom něco mohl zjistit prostě o tom tématu. Takže, ale zase na portálu Express.cz mě to možná ani tak moc nepřekvapuje upřímně, takže k tomu jsem se chtěla vyjádřit jako první, že mě spíš jakoby takovýto článek vadí i z pohledu nějakého povědomí o trans lidech, protože když si to někdo přečte, tak si fakt si myslím, že si představí, že prostě my trans jsme prostě lidi, kteří nemají už jakoby z nudy co dělat, tak prostě si řeknou, že si zkusí život v jiném těle, ale ne, fakt to tak není. Já upřímně bych dala cokoliv za to, kdybych nemusela jít pro změny pohlaví a kdybych se cítila dobře jako kluk, ale prostě nedokázala jsem žít jako kluk a prostě ta změna pohlaví fakt byla už ve finále nutná, protože jsem se cítila psychicky strašně špatně. Konec konců, teď bych se mohla navázat, já o tom píšu teďka knížku, ta knížka bude napsaná někdy do půl roku, to bude hotový, tam hodně popisuju tu cestu změny pohlaví, popisuju tam i nějak trochu to prostředí a podobně, tak pokud někoho to bude zajímat, tak si to určitě může přečíst, protože mám pocit, že zrovna na toto téma nebyla napsaná žádná knížka v Česku. Já vím, že paní doktorka Fivková ještě s nějakým spolem vydali knížku o transsexualitě, a to je odborné. Toto bude v podstatě nějaká novela, dalo by se říct, a bude to přímo o těch pocitech, co jsem prožívala, co mě k tomu vedlo, co jsem musela všechno obětovat a podobně. Tak, a teď se dostáváme k druhé části tohoto videoblogu, a to je, jak jsem avizovala, to, co jsem musela vlastně všechno podstoupit,
abych mohla žít jako normální holka. Já bych zároveň ráda uvedla, že já to budu rozvádět postupně v dalších videích, krok po kroku, o co všecko šlo, ale teď jenom ve zkratce. První bych chtěla v podstatě ukázat, jak jsem vypadala jako kluk, to uvidíte tady na této fotce. A jak vidíte, já jsem nebyla zrovna úplně jemný typ kluka, navíc jsem měla prostě hodně aspektů a ještě furt mám nějaký aspekty, které holka nemá. Takže na to, abych vůbec mohla žít jako holka, tak ano, podstoupila jsem změnu pohlaví, mám zvětšená prsa, mám plastiku nosu, mám plastiku brady, dvakrát mám doplňované vlasové kořínky, nechávám si prodlužovat řasy, jednu dobu jsem měla i prodloužený vlasy, nechala jsem si vyplňovat kyselinou hyaluronovou nosorytní vrásky, aby to nevypadalo tak hrubě, měla jsem zvětšovaný rty, na což ještě možná půjdu. A to je, ještě mě čeká, abych zapomněla plastika čela, protože jak vidíte tady toto mám takový hrubší tuto část. Ono, když se na to člověk zaměří, tak ono to čelo udělá neskutečně moc, daleko víc třeba než brada a nos, co se týče té feminizace obličeje, to udělá fakt hrozně moc. Jo, ještě jsem zapomněla epilaci laserem, těch jsem měla asi tak 20-30 sezení a furt ještě nemám vyepilováno a teď pojedu do Frankfurtu, tam je paní, která se specializuje na elektrickou jehlu, jedu tam 28. září, tak určitě vám pak z toho dám report. Takže to je ještě další věc. To je asi všecko, ještě postava, tam jsem teda jakoby nějakou dobu vůbec necvičila, teď jsem se začala cvičit, začínám opět cvičit s činkama a všecko a hrozně bych se chtěla věnovat fitness, protože už konečně mě jakoby ty svaly vyatrofovaly. Reálně, když jsem byla kluk, tak jsem dokázala nad hlavu zvednout nějakých 105 kg, na benči kolem 100, na dřepech 160 a nebo jsem udělala jako kluk 60 kliků v kuse, teďka jich udělám 5, takže to je takový jako jenom nepoměr, ale konečně už se těch svalů zbavila. Paradoxně mám pocit, že k tomu nejvíc pomohla jakoby operace. Takže toto jsou operace, které jsem měla, které mě čekají a v dalších videích já chci o těchto operacích se ke každé z nich a vůbec ke každé proceduře nějak jako zmiňovat, po případě jako doporučit kliniku nebo doktora, kam jsem byla, protože co se týče některých věcí jsem byla u více lékařů, s více doktorama jsem věci konzultovala a nebudu to popisovat z lékařského hlediska, protože já si myslím, že já na to nejsem dost povolená, to když člověk bude chtít, tak by se mohl zeptat doktoru, po případě jsem přemýšlela, že pokud by se nepodařilo udělat s některým nějaký rozhovor, ale já to budu popisovat ze subjektivního hlediska, protože si myslím, že ne každý podstoupil tolik operací a tyto zkušenosti bych vám ráda předala, ať už je to třeba pro transholky, které třeba ve starším věku, myslím si, že totiž mladší holky to tak moc nepotřebují, které se chystají jít do proměny, anebo prostě jenom pro vás, jestli vás zajímá, co to všecko sebou obnáší, tak určitě ráda se o tyto zkušenosti podělím a budu se o nich zmiňovat v následujících videích, které pokud už teď doufám, že by mě mohly vyjít každý týden maximálně 14 dní jedno. Tak, to je ode mě pro dnešek všecko. Já vám děkuju, že jste se to dokoukali až do konce, teda vy, kteří jste to až do toho konce dokoukali. Taky, pokud se vám to líbilo, tak určitě klikněte na tlačítko dole odebírat, to budu fakt ráda. Prostě moje ego, moji ješitnost hrozně potěší, když mám nové odběratele, když mám co nejvíc slednutí, jako prostě baví mě to, takže budu hrozně ráda a mějte se krásně, pa pa.